Ahoj, já jsem Wanderbolt a vítám vás u již druhého dílu našeho let's play ze hry Skyblock z Minecraftu, z mapy Skyblock, abych byl přesnější. Děkuji vám za ohlasy u prvního dílu a dneska se vrhneme na ten ostrůvek, co je za náma. Já jsem tady za kamerou moc netěžil, natěžil jsem zase 17 kablů, takže máme jenom o pár víc. My si teďka uděláme z nějakých, řekněme, takhle si uděláme sleby, protože cestou tam je celkem potřeba, aby jsme měli dostatek bloků. Já nevím, jak daleko to je. Mrkneme se, kolik máme času. Máme času hafec, takže to znamená, že my potřebujeme nejdřív klesnout na nějakou tu spodní úroveň. Což znamená, že tady si vykopem. To bylo těsný. Tady si nevykopem. Ty kráso. Tak, jo, tady to ještě podestavený je. Bomba. Tak, a tady jsme dobře. Takže, my si teďka už jenom vezmeme tady bloky a půjdeme hezky dál. Tak, v dnešním díle teda jednoduše půjdeme pro ty věci na tom ostrůvku. Jde hlavně o ten písek, kaktus a to jídlo. Protože to jídlo je také dost důležitý. To jo, no to je fakt kousek. Celkem se divím, že ještě tak nějak nejsme úplně mrtví. Proč jdu takhle na stranu? Když ono to není zase tak špatný nápad jít takhle trošičku. Ale když už tak půjdeme tak trošičku elegantně. Oh yeah. Tak. Tak, už jsme vedle. Aby jsme se toho nedotkli, když půjdeme okolo. Protože když se toho písku dotkneme nebo cokoliv vedle toho uděláme, tak to prostě spadne. A nemáme nic, až na tu čestku. Ještě kousek. Jo, to nám tyhle ty bloky stačí, takže jsme v pohodě. Tak, což znamená, že dneska posuneme tu vodu vejš, jak jsem říkal v prvním díle, že můžeme mít vodu jako víc věcí dohromady, vlastně nemusíme ji posouvat vejš, stačí jenom, když to pole dáme níž a bude to jednodušší. Ten skyblock budu mít tak jako většinou na této jedné úrovni. Tak, no a co teď? Jsem zase tak moc chytře nevymyslel, což? Že teďka jsem jakoby na té úrovni. Sakra. Sakra. Ne, co jsem to udělal? Tak, máme si tím blok mezeru, takže v pohodě, nebo... Já jsem na té úrovni, myslím. Potřebuji níž. Sakra. Bloky na to máme, ale potřebuji se dostat níž. Jo, to bych úplně nemusel takhle běhat, což. Tak. Dostaneme se tady zpátky nahoru. Nedostaneme, ale... Ta láva je tady. A tady je strom. To jsem to zase spackal. No, nevadí. Takže vyskáčeme takhle. Vítejte zpět. Vezmeme si tady vodu. Děkujem. A ještě ty zbylý sleby. A to by mělo stačit. Jo, ještě si vezmeme nějaký třeba 5 takhle normálních bloků. Protože si potřebujeme jakoby dostat níž, že jo. Jsem myslel, že mi to ubere. Jakoby jsme o ten půl blok níž, ale kdyby jsme začali pod tím stavět, tak to stejně slítne. To je jednoduchý. Takže my tady pustíme vodu. Máme dvojitou záchranu. Tak, teďka dáme Geronimo. Postavíme si tady 2-3 bloky níž. Tak, teďka pod sebe mrskneme half blok. Tady tu vodu si vezmem. Teďka hlavně nespadnou, ty krásu, to by bylo hodně špatný. Ha! Jo, jsme pod tím. Tak super. Ty jo, teďka to vypadá fakt hustě, jak ta voda mizí. Pod náma. Doufám, že jsme vodost níž. Jo, dobrý, jsme vodost níž. Ono to je 3x3, což? Takže. Začneme tady stavět. Dva. Tak.
ještě tady. Ještě o jeden. Raz, dva, tři. Takže teďka bychom to měli mít krásně pod sebou. Jo, tohle už jsme mimo. Tady máme ten blok. No, teďka doufám, že to vyjde. Jestli ne, tak jsme v háji. A jestli jo, tak jsem v háji stejně, protože se odsaď nedostanu. Tak, vezmem si tady nějaký nepotřebný blok. Třeba tenhle. To bylo těsný. Tak, hodíme si ho sem. Proč jsem ho hodil tam, to vůbec netuším. Dobrý, mám oba. Sem jsem ho chtěl hodit. Já jsem fakt úplně mimo. Ne, nejsem vlastně. Na ten blok vyskočím. Jo, dobrý. Jsem myslel, že jsem úplně mimo, ale naštěstí zas tak mimo nejsem. Tak, uděláme si tady takovýhle provizorní schody nahoru. Teďka. Spadnul nám kaktus dolů, ne. Ach jo. No tak máme písek, no, ale nemáme ten kaktus. A jak ho teďka získáme, kaktus? Kaktus úplně nějak moc získat nejde, co? Ježišmarja, to jsem to zase spackal. No, holt, nemáme kaktus. Já myslím, že on možná půjde vyobchodovat nějakého, ale... Ty brďo. Někdo něco schodil v baráku. Doufám, že jste to neslyšeli. Ale já jo. Takže teďka půjdeme hezky zpátky. Co se dá dělat, no? Tak nemáme kaktus. Jsem to zase spackal. Jsem tam měl na to radši skočit. A vzít ten kaktus. No jo, no. Tak, ale hlavně, že máme ten obsidian. Máme meloun a máme melounový semínka. A máme zpátky vodu. Tady jste si mohli všimnout těch divných zvuků. Jedna devítkovejch. Tak, já si tady potřebuji udělat tyhle ty half bloky. Protože to je tady úplně postižený. Tak, takhle hodit vodu. Teď to vykopat. Tak a budeme mít dvoj. Dvojsitný proud. Tak, výborně. Teoreticky by se tam mohly začít tamhle spawnovat ty mobové, jo. Takže to je v podstatě taková provizorní mob trapka teďka. Každopádně, my si teďka potřebujeme udělat farmu na dýně. To znamená, že potřebujeme motičku. To znamená, že potřebujeme dva styky. To znamená, že potřebujeme dřevo. Já hrozně šetřím. A je to na mě hodně vidět. Bych řekl, že motičku teďka uděláme jenom dřevěnou. Tak, hodíme to zase zpátky. A v podstatě, to uděláme ještě tak, že vezmeme si tady to. Dobrý. I tady to. Dobrý. Jo, tady to můžeme nechat, ale zaděláme to takhle. Protože takhle v podstatě budete možná i trošičku prosvítat. Tady to budeme kopat, ale hlavně přesto můžu normálně chodit a nebude mi to překážet. Tak, hlavně teďka jsme získali další hlínu, kterou použijeme na to, že... Nejdřív se to tady podestavím. Tak, rozšíříme si naše pole působnosti. Jsem si možná měl vzít těch bloků víc. Tak, teď na to uděláme to ze všeho. Když můžem, tak to uděláme ze všeho. Bomba. 48. Tak. Voda teče 8 bloků, takže sem to úplně bohatě vystačí. Tady to obestavený máme. Tak, to mrskneme ještě sem. Když můžem, tak proč ne? Tak, do... Ještě tenhle ten blok. Bomba. Tak, tady si to roztíříme. A teďka už máme celkem dost dobrý pole působnosti. S tím, že za chvíli budeme moct odkopat i tenhle ten horní prstenec. No, tamhle už se nám to hemží mobama. Což je na jednu stranu dobrý, ale na druhou stranu špatný, protože můžou dojít sem. Což
to znamená, že já si tady hodím. Mě si nevšímejte, takhle dva bloky. Tak. Výborně. Teďka to tady máme takový pošéfený. A nikdo nám sem nepoleze, teda aspoň doufám. Ano, teoreticky ten pavouk by mohl, ale určitě nepoleze. Tak. Výborně, máme to rozšířený o zase nějaký ten blok. Tady tu stranu ještě rozšíříme. Teďka, jestli by tady byl nějaký skeleton, tak bych byl malinko v háji. Ale určitě tady žádný není. Tak, ty brďo, začíná se nám to tady pořádně rozjíždět. Tak, co to bylo za zvuk? Co to byla ta čestka? Jsem se díval, protože ty zvuky v té 1.9 jsou opravdu divný, teda jo. To musím uznat. Tak, my teďka ale uděláme tu věc. Takže to tady probombíme. Jo, vidíte. Tak, máme tady zaprvé další proud dolů. Ale, co je hlavní, takže my tady můžeme udělat takhle pole, v podstatě. Štěstí další hlíny, kterou nemáme, kterou získáme tady, tím, že odkopem tohle. Tak tady určitě získáme nějakou hlínu. No, v podstatě tady na té straně jsem to ještě měl teoreticky nechat, protože... Protože tady to ještě nechám. Tak, tohle tady nechám, ale tady na té straně už to můžu vzít. Tak, prozatím to hodíme sem. Ano, vím, že teďka ty bloky tady jsou úplně zbytečný, ale nevadí. Dobře, pápá hlíno. Dobře, tak máme minus jednu hlínu, nevadí. Máme tady ještě dost, já myslím, že když jednu ztratíme, tak nebude zas takovej problém. Tak. Co my taky potřebujeme, je udělat si samozřejmě schody nahoru, jo. Takže... abychom to tady dokola pořád neobíhali. Tak. Kam doteče voda? Už sem doteče voda. Tak, výborně. Tak, teďka to tady máme úplně krásně celý zavlažený. S tím, že vlastně tohleto zavlažený mít nepotřebuje. Hele, tak můžeme vzít ještě tuhletu řadu. To je nám vlastně úplně zbytečná. A zavlažíme to. A hodíme to sem. Na tuhle stranu. Tak, zatím nám stačí tohle. Teďka vezmeme motiku. Vezmeme si semínka. A ujáme. Hop. A hop. A máme první semínkovou farmu. Máme první farmu na melouny. Dost provizorní, ale máme. Přemýšlím, že bych je tam šel malinko srovnat, jo, ale myslím, že nemám životy, takže by se mi nedoplnili a to úplně není v mém případě dobrý. Já potřebuji, aby se mi doplnili. Ale celkem mě štve, že ten strom neroste. A což znamená, že já ty torčky zkusím dát trošičku dále. Dáme sem. Tohle bych tady měl nechat. Hele, tak to uděláme tak, že tady hodíme jeden blok a na ten hodíme tu torčku. Tak, aby to mělo kolem sebe prostor. Tak, super. No. To máme dalších 15 minutek. Zkusím ty díly dělat kolem těch 20 minut. Takže ještě tady něco pošefíme. Já tady nemám ty úkoly, takže zatím, ale bychom mohli udělat to. Jo, my máme jenom jeden half blok, jo. Nemáme ten kaktus, jsme fakt štvét, jo. Teďka ho prostě nemáme kaktus, no, to je základní nedostatek. Že to jsme mohli udělat farmu na kaktus, že jo. Že máme ten písek, ten si uklidím. A obsidiano, nether portal určitě dělat nebudu. Ale zatím to tady teďka necháme takhle. No, výborně, a začne sněžit. Fakt super. To je tak blbá viditelnost. Ježíš Maria. A hlavně to hrozně buguje tu hru. Nebo ne buguje, ale hrozně nepříjemný to je. My bychom si... Ne, my nemáme pumpkiny. Jo. Tohle to bylo melon nebo pumpkin seed? Ty brdo, jsem si měl zjistit.
Dobře, kdybychom měli... Já to nechci ničit, protože je pravděpodobnost, že mi to z toho nevypadne. Ale v podstatě, kdyby tohle byly pumpkin seedy. Potřebujeme toho skeletona. Protože já přemýšlím... ten meloun si tady zatím necháme. Uvidíme, co z tohohle vyroste. Takže tady prostě budu jenom afokovat a nechám to běžet, aby to vyrostlo. Já jsem si teďka chtěl udělat lopatku, že ano. Takže na to potřebuji ještě tohle a tohle. Tak. A bude za chvíli na čase udělat si první barák, ve kterém budeme žít. Protože s tím, že tady bude sněžit celkem často, tak si tady pak můžeme udělat sněhuláka. A ten nás tady bude, toho postavíme tady na kraji těch cest a bude nás tady chránit. A bude to hrozně vtipný pozorovat. Takže to je takový do budoucna. Bude to podle mě fakt dobrý. Tak, teďka si tady ještě si nakopu nějaký další kabel. Asi už nebudu dělat timelapsy, protože no, uvidím, jak dlouho to budu kopat. Je zajímavé, že minule jsem ty zvuky neslyšel, a teď jo. Nevadí. Já teda teďka nakopu nějaký další kabel, abych si mohl udělat ty sleby a uděláme si nějaký ještě rychle základní základy baráku. Tak jo, mám tady dalších 47 kablů. Jdeme si tedy udělat minimálně takhle z půlky. 48, to je barák 6x8. To by mohlo prozatím stačit, ale tady nám utek nějaký ten kabel z toho než sem. Tak, a kde my si uděláme ten barák? Kde my si ho uděláme? Toť otázka. Chtěl jsem udělat v podstatě jakoby dominantou všeho, což znamená, že by to mělo být tady vzadu. Což taky znamená, že si ho uděláme na jaký úrovni je tohleto. Tato fontána bude střed v podstatě všeho. A my jsme, že jo, tady pod tím jsme níž než to. Můžeme se tady kouknout. Myslím, že je někde tady. OK, tady ne. Takže tady pod tím je. Jak to teďka vykopat? Tak to udělám. Jo, jak já to tam mám pak vrátit? Jo, takhle. Jo, dobře. Takže tady je. Já jsem to chtěl jako střed fontány. Po celém bloku hlíny. Což znamená, že fontána bude prostě tady ve prostřed. A tady na té straně to potřebujeme ještě rozšířit. A tahle ta fontána bude střed i v podstatě vstupu do toho domu. Nebo ten... Bude se to všechno orientovat prostě podle tohohle. Moc na mě nekoukej. Takže tohle to bude prostě střed všeho. Takže... Potřebujeme udělat tak jakoby níž, bych řekl. A nebo si to pak prostě uděláme schody k tomu. Každopádně, tedy. Tady je střed. Tady ten prostřední blok. Je tedy střed všeho. Ty pláho, já u sebe nemůžu nosit ten kbelík. Já bych se pak bál, že ho ztratím. Jo, krombaj si u sebe můžu nechat, kabel radši ne. A tohle, tak. Výborně. Tohle si vykopu. Rád bych si to i vzal. Děkuji. A uděláme si tady cestu. Až někam... Třeba takhle. Trošičku dál prostě. Ustoupíme. Tak. Trošku si to tady rozšíříme. A já ten barák fakt chci jako udělat trošičku takovej monstrózní, jo. Bude ze dřeva a bude mít třeba takový dvě patra. Nebudou to jenom takový obyčejný baráčky, který většina staví. Chtěl bych
chtěl bych tomu dát něco víc, než je v podstatě jenom nějaký malý baráček třeba a nějaký základní farmy. Chtěl bych to mít co nejlepší, ten skyblock, a co takovej nejrozmanitější, když to tak řeknu. Tak, fontána bude tam a rozdělíme to na takové sekce. Ta fontána bude takovej prostředník, kde to bude takovej rozcestník, ve kterém bude úplně všechno a všude. Bude to prostě rozdělený kamkoliv. A tady bude teda dům. S tím, že tady bude teda nějaká ta cesta k té fontáně. Přemýšlím teďka v hlavě, si to tak jakoby rozlišuju. Ale myslím, že základní dům si pak necháme na příště. Štve mě, že ten strom tady ještě nevyrost, snad tady vyroste. Tohle to nám taky moc neroste, jak to musím dát tu torčku. No ale tuhle ne. To by nám zmrzla voda. Takže tuhle. Takže k tomu potřebujeme hodit torčku samozřejmě, aby to rychleji rostlo. Dneska jsme toho stihli zase hodně, podělal jsem kaktus a jinak jako jsem písek máme, ale já myslím, že bez toho kaktusu to nějak vyjde. Myslím, že by se mohl dát koupit třeba u někoho, až budeme mít vesničany, tak by to podle mě mělo jít, takže doufejme, že to nějak vyjde. Jenom přivírám dveře, protože někdo v baráku začal vrtat a je to hrozně slyšet. Ale ono teďka na konci naštěstí, takže už to není takový problém. Každopádně já vám děkuju, že jste se na dnešní díl podívali. Doufám, že se vám líbil. Udělali jsme teda velký kus práce. Příště bych se vrhnul zkusit udělat takovou složitější mob trapečku. Takže zkusíme tamhle ty parchanty pořádně proškolit. Ale to záleží hlavně na tom, jestli nám vyroste tady ten. Doufám, že to bude. Já jsem se nekouknu, jestli to je pumpkin nebo ne. Já se kouknu ve videu v záznamu, jestli to je pumpkin. Pokud to je pumpkin, tak tam zasadím ještě ten meloun, ať to máme rychlejší. A hol to tady budeme muset nějak přežít. Asi tak, že tady prostě budu jenom stát a fukovat tím, to jídlo ubíhá v podstatě co nejmín. A v podstatě na normál bych neměl umřít, jo, na jídlo, takže. Tak, skákat dolů nebudu, protože to nemá cenu a je to trapácký a srabácký. Tak a v příštím díle teda se vrhneme na tu mobtrapku a doufejme, že tohle je meloun a ne pumpkin. Jestli pumpkin, tak si pak uděláme sněhuláky. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete hodit palec nahoru, budu za to určitě moc rád a budu vědět, že se vám to líbí. Pokud mě neznáte, tak určitě můžete hodit odběr, počkat. Teďka to vypadá, jako kdybych ho měl na rameni. Mám na rameni pavouka. Dobře. Pokud mě neznáte tedy, tak určitě můžete hodit odběr, určitě za to budu moc rád a podpoříte mě tím v další tvorbě. Pokud mě chcete dostat dál, za což taky určitě budu rád, tak mě můžete sdílet a hoďte si určitě like na Facebooku, kam teďka v červenci moc nebudou vycházet věci, ale začal jsem tam opět být aktivní, takže můžete se tam těšit na nějaký takový normální věci, jako co vyšlo a co nevyšlo a proč tohle vyšlo a proč tohle nevyšlo. Takže taková jednoduše fan stránka, kde se dozvíte prostě věci, které třeba i na YouTube neříkám. Asi jo. Já už to nebudu prodlužovat. Mějte se, užívejte si prázdniny a uvidíme se u dalšího videa. Adios.